Jsi scenárista, spousta z toho prožil, momentálně zažíváš, že máš svůj kanál, daří se, byl jsi v televizi, že ten Masterchef, dokázal by si, když se tam úplně hloupě, jo, ale takhle mi teď napadla ta otázka, dokázal by si z člověka udělat slavného nebo známého se zkušenostma, co máš momentálně teď? Je to reálný? Myslím si, že bych dokázal člověka jako nasměrovat, aby byl tomu cíli blíž. Asi neumím vyrobit jako to, kdybych uměl, tak bych měl jiný čísla a já sám. Ale vzhledem k tomu, že prostě to jakoby řeším hodně, některé věci prostě fakt čumím na ty tutoriály a tak si myslím, že kdybych to, co vím teď, věděl na začátku, tak bych ten kanál nedělal 5. rokem, ale třeba 2. a měl bych tyhle čísla. Jo, takže to si myslím, že, ale každý samozřejmě není takový, každý jsme jiný, takže někomu to třeba fungovat nemusí, ale myslím si, že když jakoby přijdu k člověku a on mi řekne jasně, co chce dělat a já jako pochopím z toho, co říká, co chce dělat, tak ho dokážu nasměrovat, aby to dělal dobře, si myslím, to jako jo. Ale pak samozřejmě taky tam záleží i na štěstí a tak dále. Jo. Máš prostě Mr. Málek je kanál, který vyletěl strašně rychle. Strašně rychle, no. Ale jasně, tam je ten recept jasný. Prostě Honza je charismatický, je to učitel, takže má nějaký, jakoby prostě máš k němu nějaký respekt přirozený a prostě to území máme rádi, takže jakoby to se hezky všechno sešlo a šlo to rychlejš. Ale zase prostě, když přijde další řezník, tak už to tak rychle nepůjde. Jo. Takže to je... Že jako vychytal díru na trhu v uvozovkách. Jo, ve správný čas byl na správný přesně, místě. Ale je to tak, jako když vznikají velký dobrý filmy. Prostě to, jo, Formanovo, Amadeus, prostě už bys nikdy nenatočil takhle stejně. Prostě tam se sešli dobrý lidi, dobrý čas, dobrý téma prostě. No, Il Bohemo, ne? Něco podobného. No, prostě je to... Jo, to je taky zajímavý, ale prostě Amadeus... Není to Amadeus, přesně, no. Ale to já jsem o tom teď poslouchal ten speciál na Movie Zone a oni tam jako říkali, že tam bylo strašně náhod, vlastně, kdy tam měl úplně jiný herci hrát. Ty s Il Bohemem taky měl něco dočinění, ne? Jestli si pamatuju. To ne, tyjo. Ne? Nečekali jste na Dicka v Plasích v klášteře v hrozný zimě? Ne, to jsem byl na, jak se to jmenovalo, Last Samurai. To byl americký film, tam hrál ten Morgan Freeman a Clive Owen, tak tam jsem byl jakoby kompars, jo. Tam jsme čekali na Clive'a Owena. Jsem šel na polívku, ale my jsme tam byli v -30 asi, takže super. No. A ještě máš to bylo historické, že máš jenom legíny. Já ty komparzy jsem se taky odstál, odmakal párkrát, už to dělat nechci. Obdivuju ty lidi, je to opravdu dřina za téměř nic. Já už je vlastně ani neobdivuju, protože oni si neumí říct podle mě o prachy. Kdyby měli nějakou asociaci. To čtu všude na netu právě, že si neumí říct a dost, protože jako by tam máme 10 hodin za 600 korun a podobně, to je šílenost. Moje zkušenost s komparzem je, že jsem za oba natáčecí dny dostal po 1000 koruně, ještě mi proplatili cestu na Slapy a do Prahy. No, tak jsou takový. Jasně, teď jsou, nebo některý jsou, ale většina z nich. No, tak tam jsem hrál kompars. Tam ten hlavní klučina hrdina na tom zámku dává koš basketbalovej, tak ten mi jsem házel já. Aha, tak to jsem se na to někdy podíval, že to je dobrý film. Můžu potom podpis? Určitě, samozřejmě. To byl Kotek tam, ne? No. Malej, ještě malej. No, teď já byl taky malej. To byl dobrý film, no. Ale prostě si komparzisti vlastně jich lituju, no, protože oni jako fakt kejvnou, jako oni jsou taky podivný někteří ty lidi, no, ale ty podmínky jsou hrozný. Teď jsme dělali, že tady v Plzni se dělal ten francouzský film před 2 rokama, jak se to jmenovalo, no to je jedno. Ale prostě paruku na palici, 20 dní jsem byl nějaký jako lepší kompars jako v uvozovkách. A já ho říkám, no ty kráso, to mi sežene hlavu, tyva. No a dostali jsme nějaký peníze, ale taky to není jako vejvar nějaký. No tak to jo, ale to už je to nejmenší. Co mám teda jebáky pak. No. A zeptám se tě ještě, prosím tě, vždycky jsem si přál takhle někoho zeptat, kdo je o to fundovaný, tak když tam někde si, tak se úplně neptáš, a teď můžu třeba tebe. Prosím tě, vysvětlím jednu věc, proč někdy ten kompars je nutný. Já jsem třeba, já kolikrát, když tam jako opravdu jsem, já jsem z toho byl šílený, nic proti, jsem šťastný a všechno, ale normálně jako, abych někde prošel v dáli, kde ani vidět nejsem. A kvůli tomu jsem tam 12 hodin bejval, je to šílený. Ale tam to může jít kdokoliv, to může jít, já nevím, ten kameraman. Prostě to je úplně zbytečný, jako, jenom tu to mě zajímá. Hele, já jsem to taky nepochopil někdy, protože jsou to samozřejmě utracený prachy, když jsou malý, ale jsou to prachy. A já mám na to prostě jiný pohled tím, jak jsem na tom YouTube a vždycky jsem byl vlastně takový jako gerilla punkáč, prostě co si to dělá jako sám, tak prostě tyhle to jsou první věci, které škrtáš, jako, protože si je prostě nemůžeš dovolit. Takže jako buď tam je nějaký kámoš, nebo někomu zavoláš, ale teď tady potřebujeme, abys prošel. Tak no, takže vlastně to taky nechápu, ale zase když na to mají ty prachy, tak je to asi pohodlnější, no, prostě mají tam ty lidi, víš, že mají po ruce, když je potřebujou.
A prostě tu scénu to dělá, že jo, tu hloubku té scény, jakože tam někdo chodí. Ale já si myslím, že opravdu pokud by to mělo stát jiný peníze a ty peníze třeba vzít a dát do něčeho jiného, což si myslím, že třeba zrovna ty scénáristi a dramaturgové by měli mít prostě víc peněz. Pak bych se ještě bavil o scénografii, která taky je tady strašně podceněná. Máme výborný architekty, ale prostě mají hovno peníze, to je strašný. Takže pak ty filmy vypadají všechny stejně a jenom občas se stane, že nějaký pěkný film, protože to opravdu dělá ten architekt dobře zaplacený. Jo. A já jsem měl třeba kluky, jednou v životě na těch Psancích jsem měl architekty. To je prostě krásná práce, když děláš s takovýma lidma. Jo. Tam řekneš, já bych tady chtěl udělat chatu, který bydlí ten cowboy, on je takovej chudej, prostě něco toto, řekneš jim a oni, jo, za 2 hoďky přijď a normálně já jsem tam přišel, vůbec nevím, oni prostě našli tam v tom prostředí, kde jsme to natáčeli, našli tamhle konev, tamhle to a prostě ti postavili normálně barák. To bylo fakt super, no, luxusní, takže to jsou pro mě taky jako hrdinové filmu, protože to všechno vidíš, jo. Pak teda hudební skladatel, to je zase taky důležitá součást. Bez hudby to nejde. Bez hudby je to prostě prdeli, no. Takže do toho bych dával prachy, no, ne do toho komparzu, ale jako chápu, že když na to mají rozpočet, tak jako je to pohodlný, no, že tam ty lidi mají. Ale jako taky to nechápu. No, kolikrát jsem si říkal, že to je dneska fakt se dá dělat lecos digitálně, že jo, takže jako prostě nevím, no, ale je to prostě taková ta stará škola filmová, no, že se to tak dělá, ale já jako youtuber a opravdu takovej spíš amatérský filmař nebo nezávislej, prostě to jsou první věci, co škrtám kompars. Jasně, no, protože může říct komukoliv. A ty lidi jsou rádi, že tam můžou přijít a pomoct. My jsme vlastně v tom hororu taky, že jsme měli ty duchy, tak jsme tam měli jednu scénu, že ona pak utíká a tam musí být jako hodně těch duchů. Takže to bylo fakt jako, že jsme řekli, ale Honzo, kámošovi, neznáš nějaký holky třeba, máme tam nějaký sestřičky, obleky, tak jenom, že je tam oblečem. Jo. No, jsme tam přijeli, bylo tam třeba 40 lidí, jo. A nikdo nedostal nic, prostě byli tam ve špíně. A prostě si tam zahráli a byli spokojení. Takže takhle jsme to, já myslím, že se to tak dá. Ale když už to smrdí penězma, ten film, tak samozřejmě to nikdo zadarmo dělat nebude. To je ono. To je pravda, no tak aspoň jim třeba přidat trošku, no. Už nic. Dobře, hejty. Když natočíš film, vydáš ho v kině, někdo na tebe napíše kritiku, že jo. Tu si lidi přečtou, dneska mu dej palec nahoru, palec dolů v nějakých těch serverech. No ale na těch sociálních sítích a na tom YouTube ti lidi můžou psát komentáře, že jo? No ono už dneska je u těch filmů, že to ČSFD. Ale dobře, ale to je recenzní jako portál takový, ale není to takový jako, že pod tím filmem na Netflixu, na Disney prostě mu nemůžeš napsat hele, to se vám fakt nepovedlo, to si jako strčte za klobouk, už mě s tím neobtěžujte, že jo? No ale zase, když o tom mluvíš o tom hejtu, tak vlastně mnohem hůř jsem snášel ten hejt třeba pod tím Mikulášem svatým, že... Jako ty kritický recenze. No, jako i ty uživatele jako na tom ČSFD, protože někteří jsou fakt jako zlí. A ty víš, co jsi si zatím tyho prostě vystál práce a to. Ale od toho se musíš odosobnit, to jsem ještě neuměl tenkrát, protože jim je to jedno, že jsi jako měl nějakou práci, oni jsou doma a jako neví to, že jo. Takže ale mě to nezajímá, nemusíš je o tom přesvědčovat. Takže to jsem si bral hodně osobně, protože jsem si říkal, jako není to dobrý, to vidím, že to není nějaký megafilm, ale tyhle zase jako není to úplně jako, že bych někoho tím jako někomu ubližoval nebo tak, jo. No, protože tam byly takový ty, že ohlášky, jako to je nejhorší prostě kinematografie České republiky, to by měli zakázat a takový jako zakázat nemůžou nic prostě. V tutom se mi líbilo jako v období české literatury, že byli vlastně divadelní kritici, psali jakoby nebyly časopisy, že ho nevydávali do časopisu, tak psali prostě knížečky, jako. No ale byly recenze recenzentů, což bylo taky dobrý, že kritik psal kritiku na kritika. Protože jo, jako, že se vlastně už tenkrát hejtili proti sobě, nebo tak masově no to asi prostě se nese s těma lidma, no, jako vody jak živa, no, prostě. No tak ne každému se může zalíbit, že jo. Přesně tak, jak to říká Baba Jaga, nejsem čokoláda. To se mi líbí, to já používám, nejsem čokoláda. To je pravda, no, na druhou stranu, víš, tak z poulí domova napíšeš pár řádků, no, druhýmu ublížíš, přitom jako to stalo... Klávesnicový hrdina. No, těch je spousta, takže... Ono je těžký, že prostě máš hate a hate, jo. Když je to jakoby hate, že je tam trošku nějaký zpětný vazby, že třeba někdo napíše, že jsi debil, ale prostě protože se to dělá tak a tak to jídlo, tak se s tím dá třeba s tím člověkem ještě nějak komunikovat, že řekneš, OK, máš pravdu, a nemusím říkat, že jsem debil, jo, já ti taky neříkám debile, jako, no, se neznáme, tak ale... A většinou jako dobrý, ta diskuze se třeba svede na něco, že si normálně povídáš. Ale pak jsou takový ty opravdu, jakože to vůbec nechápu, ale asi jsou to prostě nemocní lidi nebo nešťastní, že ti třeba napíšou, jo, chcípni, nebo
aby ti chcípli děti, nebo víš takovýhle, jako, a to už fakt jako tam jako nemám pochopení vůbec. Já třeba nechápu jako generaci lidí, co trolení, jako, tomu nerozumím trolení, jako, co to je za sport trolit někoho. Tak je to zábava, no, se nudí doma. Dobře, dělat si z někoho srandu, jako dneska si vzal tričko s břichem, nebo nějaké takové věci, jako, a to je sranda, že, ale ne jako trolení, že ještě jako s vážným výrazem prostě ti jako vypráví a jde do tebe. Dobře, takže s nějakýma komentáři se pracovat dá, pak když někdo třeba napíše, jako, že to ochutnáváte moc dlouho, pokračuj. No, jako když se trefuje do konceptu, který prostě máme 5 let a myslím si, že jako já jsem přesvědčený o tom, že my máme teď ty videa fakt jako, co se týče střihu, nějaký dramaturgie a tak dále, jako nejlepší z těch všech food youtuberů, co to jsou, prostě na tom si fakt dávám záležet. A prostě vím, že 20-minutový video jede takhle prostě, že vůbec nevíš, jako, že se díváš 20 minut. Takže když někdo se trefuje do konceptu a chce mě jakoby naučit, abych to dělal lépe, tak to já nemám o to zájem. Já jako nepotřebuji do týmu dramaturga, jo? Já jsem si to dělám sám a třeba to dělám blbě, ale prostě nechci ho. Takže když si někdo mi řekne, ty bys tam mohl jako, já nevím, chodit bez čepice, nebo ty bys si tam mohl mít ostřejší nůž, mohl, ale nechci. Takže proč o to tvůj koncept, tak co bych bána, jdi do prdele. To jsem chtěl zeptat, udělal jsi to někdy, já jsem třeba v životě... Jo, jako... slyšel jsem pár hezkých historek jako na bany. Že mu napsal z druhého profilu, to by to dostačilo, tak máš další ban. Nebo mi napsal, klidně mi dej ban, já mám ještě 4 profily. Říkám, no tak už máš i na tom dalším profilu ban. Ale mi napsal z posledního, tak ty mě budeš dávat bany na já nikdy jsem si, a už řeknu popravdě vážně uvažuju, že některý lidi odendám, protože je to, jak říkáš, no, jako prostě něco tvoříš, něco děláš a potom maximálně jenom kritika, výsměch, přitom oni sami nedokážou nic a dělají tohle, tak jako možná se to nejlepší řešení. Ty si to nedáš blokaci. No, blokaci, no, už prostě nenajdou, neuvidí. Ale opravdu, to... já jsem to nikdy, jako, mě tu to naučil vlastně Roboko Peleška, Tomáš já tě zdravím, ahoj. Tak ten to vlastně tenkrát říkal, že taky hrozně dlouho mu to trvalo. Dát prostě takový to odebrat nebo blokovat, já jsem to nikdy nedělal, nikdy jsem to neudělal. Ale je pravda, že třeba mně se nic momentálně hrozného neděje, ale no to přijde, neboj se. Já vím, ale právě jak si říkám, že už jsem asi k tomu dospěl, se dá říct takhle. Kort vám nezavědím, vy jste na začátku a já jsem si teď udělal i ty 2 nový kanály a na začátku fakt chodí jenom ty dementi. To se jako, protože takový... máme pod prvním videem pár komentářů, dokonce i s citací jako stopáže, jsem říkal, hele, to je aspoň jako kouk, ale vesměs jako zatím... No, ono to kolem těch 100-200 odběratelů přijde, protože ty, který to baví, tak vám ještě ze začátku to není komunita ještě, že prostě se tvoří. Takže vám nebudou psát, pak se začne tvořit, že budeš vědět, toho znám od začátku, prostě je tady. Ale ze začátku tam prostě píšou jenom ty retardi, že jo, protože prostě ty píšou všude. Takže to je nejtěžší, já jsem si to teď zopakoval těma novýma kanálama a říkal jsem si, to mi vlastně nechybí, to si přesně pamatuju, jak jsem začínal ten Mad Barbecue, že každý je lofas prostě ti napsal, ale jako fakt úplně stupidní debility, jo. Takže to si nebrat prostě. No a pak je dvojí názor na to banování nebo ne. Hele, třeba reakce, co dělá Peťa, tak ten Peťa TV, nebo jak se jmenuje, tak říká, nebanuju nikoho, protože mě to pomáhá s algoritmem a máme demokracii. Tak když mi chce napsat, že jsem cripple, tak jsem cripple, dobrý, já mu na to neodpovídám, neberu si to. To je super, jestli je takhle vyrovnaný a to. Já to mám prostě tak, že na všechno odpovídám, na všechno dávám srdíčka, prostě všem, jako, aby viděli tu interakci. Takže i těmhle ten dementům musím něco prostě odpovědět. Takže já jsem jako spíš Jan Kraus, jo, říkal, pod mýma videema na YouTube nejsou komentáře, protože mě nezajímají prostě ty lidi. Já to dělám pro lidi, co je to baví. Ať se kouknou, ale jako nepotřebuji si vidět. To je vlastně jako televize, ne? Tam taky koukáš a nemůžeš jim, můžeš jim poslat dopis nebo přijít do redakci říct, jako prostě co to je, ale už prostě tam musíš. Jako tady paní, jak sem chodí. To sem chodí víc lidí, jako ale tak. No, takže já jsem spíš tohohle názoru, že prostě já bych nevypínal úplně komentáře, protože je to prostě furt sociální síť, takže mě baví komunikovat s těma lidma, dělám to i kvůli tomu, že? Ale když mě prostě něčem naštve, tak jde, no prostě. Někdy se stane třeba, že to ten člověk tak třeba nemyslí, že jsi v nějakém rozpoložení, jenom si to blbě to, takže někdy třeba napíšu, hele, máš poslední varování, ještě jednou takovýhle komentář a máš ban. A většinou už se to třeba nestane, nebo ti napíše velmi nemá, no tak mu dám. Protože já fakt jako nepotřebuju zase, aby mi tam komentoval každý. On se může pak dál dívat na ten YouTube, protože YouTube to má tak, že on ho vlastně jenom pro tebe skryje, ale on se může dál dívat na kanál, takže ale moje videa můžu sledovat dál, ale mě ty... Nemá tam interakce jako lajky a to. Asi má možná, ale mně se to prostě nezobrazuje. Možná se to zobrazuje jakoby všem ostatním, ale mě ne. To nevím. A co se algoritmu týče, tak jak like, tak dislike mají sílu. Jo? Teda, že... To stejný, no. Prostě interakce, takže tam je to jedno. Ale samozřejmě pokud budeš mít strašně dislike na něčem, tak ti nebude... tak se může stát, že tě jako přehodnotí kanál třeba a budou tě jakoby dávat žlutý $1 a takovýhle, no. Že prostě, jo, že to může být kvůli tomu, že jsi třeba nenávistný vůči někomu, takže ti dávají dislikey. Ale
to se ti asi jen tak nestane, to fakt musí být jako lofas, no. No to ti můžou i zablokovat, ne, takže ono... No to se taky může stát, no, že prostě potom už, když je to moc. Takže já banuju, jo, když mě prostě rozčilujete, tak banuju, protože to nedělám pro všechny. Tak. Okay. Ráda. Takže začneš banovat. Ne, to nechal tobě. Občas je to ale příjemný, jo, já tak jo. Dobře. Ne, třeba někdy máš fakt jako týpka, co ti prostě napíše takovejhle úplně dopis. A ty jenom přečteš prostě první větu a tam je to je Slováci, nejvíc Slováci, já nevím, co to tam máte za líheň. Píšou furt, a Čechuni, to je dobré pre prasatá, pre čuchevní. No říkám, a rovnou to, a dáš ban, když to nepřečteš, ne? Říkáš, ty jsi debil, se s tím vole tady mordoval z komentáře. No, asi ho to musel hodně nadzvednout, ne? Když ti napíše prostě dopis. Jo, to jsou... Ale teďka se mi stává fakt v poslední době furt mi píšou něco Slováci, tyhle. Je to nějaká líhení prostě. No, nebo tě začají protlačovat jako tam. Jo, přesně tak. Ale já mám i super slovenský jako fanoušky, který mám v komunitě a jsou super, jo. Takže to neházím do jednoho pytle. Ale teď prostě co nejvíc hejtrů, to začalo hokejem. Že ten hokej, když byl, tak psali furt. My jsme tam řekli v tom videu, že budeme fandit a tam bylo prostě těch Slováků. No, to zase nevyhrajete a toto. No, pak jsme vyhráli a oni chtěli Československo zpátky, ne? No, já jsem mu pak napsal, ne? A čo toto teď? No, to si googli. A já říkám, já normálně, když prostě hrajou Slováci, tak jim fandím. Ale naopak to tady lidi nemají, to nechápu. Když jsme tyhle brati, a ne kurva. No právě, tak jako oni jsou takový víc impulzivní. Tak. Oni jsou impulzivnější. My jsou vejcorodí. Jak říká Vítek. To už asi zacházíme trošku. Já jsem nechtěl říct, že prostě v hospodě poznáš, u jakého stolu sedí Slováci, že to je ten nejlušnější stůl, že jo, v té hospodě vždycky. Ale jsou prostě prudký. No. Ale jak říkám, mám jako mezi Slovákama hodně kamarádů a jako taky se tam chystáme jet do kvůli těm spišským párkům a takhle, takže já mám rád Slovensko, mám rád Slováky, ale fakt na tom internetu je málo normálních, fakt jako, nebo nepíšete. Jo, možná nepíšete. Začněte psát, ať se to změní. Ať prostě vidíme, že jste normální tam, protože to je jako, máte tu reprezentaci těch, co píšou fakt jako strašlivou, Ale to je jako moje zkušenost, no. Ale nejenom moje, vlastně Vítkův cestopis to říká taky. Jo? Opravdu, když přijde jako fakt šťavnatý komentář, tak je většinou slovenský. No. Asi třeba Petře otevře nějaký spolupracím? Jo, já teďka vlastně dělám docela, teď musím zaklepat, že se to trošku rozjíždí, i když jsou to většinou bartrovky, tak teďka jsem s Rohlíkem, jako mám spolupráci, což je pro mě super, protože vlastně platit si suroviny na každý video bylo hrozný a já jsem využíval ten Rohlík, protože přijdeš z práce, že jo, naklikáš to tam a v sobotu teda se jde točit. Takže buď to nebo makro prostě jsem jako využíval, takže za mě super Rohlík. Pak mám ty top grily, který mě vlastně poskytli grily a myslím si, že teď se domlouváme i na příští rok, že snad něco vymyslíme. Takže tenhle ten support je skvělej. Potřebovali bychom samozřejmě pomoct ještě trochu s technikou, na to máme taky partnera Kosory.cz, protože oni mají i jakoby dodavatelskou síť pro videotechniku, takže ty světla, které tady na vás svítí, tak ty máme taky a vlastně to máme od nich. Ale potřebovali jsme prostě, že Panasonic třeba, nebo někoho, kdo by nám dal kameru, nebo prostě Alzu klidně, přes nějaké affiliate třeba. Takže já jsem od začátku hodně komerční YouTube, já jsem to říkal vždycky. Já vím, že třeba mistr Málek na to naráží, že jako ty lidi si myslí, že je lidovej a že lidovej zůstane, což je prostě blbost, jo, prostě nás, když někdo dělá YouTube, tak to dělá kvůli tomu, aby si na tom vydělal peníze, jo. Takže, nebo to aspoň utáh. Nebo to aspoň utáh, ale každopádně prostě nemůžete vyčítat mistrovi Málkovi, že prostě má komerční jako spolupráci nebo má svůj e-shop. On má ty udírny, ne? No, on má teď nějaký celý e-shop. Jako, no. Ale prostě to je normální, jo, to je logický. Takže jako. prostě další stupínek je, že máš svůj merch. No, to už... Má kanál Mad Barbecue svůj merch? No, měl jsem a to vůbec se to neprodávalo, protože oni chtějí ten levnej, že jo, prostě za 200. A ty zase chceš jako kvalitní Carhartt věci a prostě aby to vydržel. Prostě takový ty silný trička to. Takže pár jsme jich jako někdo vyhrál, takže teď jsem to dal do výroby, to bude 4 týdny trvat. A prostě nebudu dělat levnej merch, no, nechci. Ne. No tak ono zase na druhou stranu, víš co, každý youtuber má dneska, se dá říct, merch, že z Clashi lidi mají všichni svůj merch, ono je ho spousta. Opravdu by to musela být nějaká větší komunita, která to bude podporovat, která to bude využívat, ale co není, může být. Tak ono to ten biznis, bavili jsme se tady o tom se Žralokem, ne? Že vlastně Disney udělá Hvězdný války, udělá merch, krabičky na svačiny pro děti, batohy do školy, že jo, panenky, dopisy. Nějakou sekci v Disneylandu, prostě úplně až takhle, jako to mají. My taky už teďka přemýšlíme, nebo já přemýšlím o tom jakoby další sérii merče tak, že už jakoby začínám používat ve videích to howdy dowdy, že jakoby říkám a že bude vlastně jako pozdrav, jako kovbojský.
Nechal jsem si udělat takovou animovanou postavičku, která se mi moc nelíbí, takže to ještě budeme upravovat. A to by teda měl být jakoby nadcházející merch, který vyjde jakoby s tím, že už teda ty lidi vlastně budou jakoby nalákaný z těch videí, že budou znát tu hlášku, že se bude používat nějakým způsobem a tak. Jestli to klapne, nevím. Howdy Dowdy. Takže to je jakoby jediný způsob, anebo potom třeba vím, že když jsem měl tenkrát, asi v druhém roce, tak jsem měl koření. Že jsem si vyrobil koření, tak to se prodávalo dobře. Jo, že prostě ty lidi si řekli, jo a když já mám spolupráci třeba s někým, že ochutnáváme omáčku, což je prostě spolupráce taková zatím byla, že jsem si to koupil, nebo mi to poslali zdarma. Jo, to je jako jediný to. Ale vždycky mě pak ta firma psala, hele, my jsme prodali 100 těch omáček, jo. Díky Mede. Říkám díky, jsem řekl teďka na Česu a nic moc, tyjo. Chtěli peníze. Chtěli to zaplatit stejně. A tak koření je dobrý nápad, jako to si myslím, že... Jenže tam byl problém, že prostě ten dodavatel ti řekne, není to problém vyrobit, ale musíte si vzít paletu. Ale to já si říkám, ty vole, já nebudu tady mít paletu koření, když to neprodám, co s tím budu dělat, jo. Takže i s tím oblečením jsem to udělal teď tak, že prostě předobjednávky a vyrobím pouze to, co prodám prostě. Jo. No, tak možná, že i to vadí, jako že lidi chtějí prostě hned to zboží. Což chápu, ale třeba na tuhle mikinu čekal 3 měsíce. No, prostě. Na kvalitu se čeká, to není hned. Jo, když chcete něco sběratelského, tak prostě. Co roste na ceně? To musíte počkat, no. Že hej ty merch. Která kuchyně tě nejvíc baví? Ve videích pečete buřty s kamarádama, to mě jako hodně baví. Kolik dáš, dám 4,5 z 5, jo, 2,5 z 5, tu ten nebyl dobrý, syrový, dobrý, jdeme teď je vůbec. To sledovanost, to nechápeš. Ty ochutnávky jsou zajímavé, co jsem koukal, jako co se týká těch čísel. Pak natočíš takový video jako Al Pastor, je to na jaře, to točíte někde u nějaký nivy rozvodněný, jste tam celý den zmrzlý, zabalený v dekách a má to jako zajímavý recept, ale jsou 10 000, jo. No, takže jako který ten styl, že v ochutnávky, že máš konzervy, ty řemeslný lahůdky a snažím se, aby to bylo s příběhem, nebo snažím se, aby to buď to byly nesmrtelné jídla, protože to jsem za covidu, na to jsem přišel za covidu, jo, že jsem si koupil hamé. A samozřejmě jsem to jíst nemusel, protože nebyla žádná krize velká, ale prostě po čase říkám, ale to musíme to sníst, jako máme to tady ve skřínce. To bylo něco odporného. Tak jsem říkal, neexistuje sakra, nějaká konzerva, když bude třetí světová válka nebo něco, tak já chci mít doma existuje fazole v kečupu. No ne, tak jsem začal hledat, protože jsem říkal, tyhle, já i když budou zombíci, tak já prostě nebudu žrát nějaký hamé, jako jo. Takže jsem začal hledat. Tak jako původně jsem fakt jel jenom tyhle ty konzervy nebo sušený žrádla a tak. To mi psali lidi, ty budeš tady dělat recenze na konzervy. No, až bude válka, budeš rád, ty vole. Jo, přesně. Člověk věděl, co jí. No. Takže tohle. A pak jsem to teda ještě převedl na to, že já mám hrozně rád online nakupování. Já prostě nesnáším nakupování normálně. Takže všechny jakoby řeznictví, potraviny, výrobce nějaký malý a tak, všechno online. Prostě když to je online, tak to je, mám v merku. Jo, a většinou teda český, když to jde, takže ochutnávám různý tyhle jakoby omáčky, já nevím, to je fakt jako, teď je tady třeba týpek, co vyrábí octy, úplně fakt suprový, jo, takže dá se najít hezký věci a dá se to objednat online, nemusím nikam chodit, takže tohle to taky jako recenzuju, no. Ale to většinou právě v zimě, když se jako blbě točí venku. My jsme točili 4 roky jako v kuse, jo. No tím směřuje, jako, že máš ochutnávky, ale že máš jako mexickou kuchyni, nebo jako tu jeho americkou kuchyni, jako ten svůj styl, že jo, žádný. To mě baví nejvíc. Ona je totiž jakoby trošku podobná i tý naší, ono to je takový divný, jako, ale oni mají hodně dušený jídla, což my taky děláme, že jo, prostě omáčky a tak máme všechno tady dušený, jako. Ty Mexičani dělají zabíjačku, jako máme my, akorát prostě upravují to maso trošku jinak, ale jako dělají jiternice, jelita, jo, akorát mají tam třeba jiný koření, takže je to hodně podobný. Takže mě to baví, protože to je kuchyně, kterou prostě zvládneš, když jsi z Čech, jako, akorát musíš jako, používat jiný suroviny malinko. Je tam koriander, citron, takže to taky jako svěží, ne? No, limety a to jejich oregano je takový trošku jakoby citronový, takže mají trochu jiný. No a pak samozřejmě Argentina zase výborný stejky, že jo, masa, pečení prostě na ohni, takže super. Hrozně mě baví, to jsem tady vůbec neznal dřív, teďka to tady každý říká, jo, ale prostě před 4 rokama to nikdo neznal, to je ta planča, že prostě máš jako plát nějaký, na kterým grilluješ, takže máš prostě nějakou litinovou plochu, na který jako děláš všechno, zeleninu, maso. Teď je to hrozně trendy, teď to všichni jako řeší, ale my jsme s tím začínali prostě v době, kdy všichni říkali, planča znamená žehlička. Španělsky. Tak ono to jakoby je logický, tak ono to jako plocha žehličky, že jo, vlastně. Dostal ban? Dostal. Asi jo. Může odprosit. Já jsem si říkal, že si neudělám nějaký ty unban formuláře, ale asi ne, já ty lidi nechci. Protože mě třeba psal jeden, to fakt se mi stalo teďka nějak
před Vánocem mi psal týpek, prosím tě, ty jsi mě dal asi ban, mohl by si mě odbanovat. A já jsem se prostě jenom odrolil tu zprávu nahoru a tam prostě samý. No. A proč bych to měl dělat, kámo? Jako přečet si po sobě, co jsi mi posílal předtím. Ještě mi to pošleš ve stejném chatu, tak já nevím. Takže nic, ani jsem mu neodpovídal, no. Ale to jako nechápeš ty lidi, ale to jsou fakt jako stoupové, no. Kam to bude směřovat dál teda? To je skoro vdechnul. Máš ochutnávky, máš pečení na ohni, vaření venku. Co bude dál? No, YouTube bude pokračovat dál jako Mad Barbecue. Já jsem chtěl rozjet ještě ty 2 kanály jako okolo a takový to poradenství na YouTube a prostě to, co mě baví. To nestíhám vůbec, to až prostě budu full-time YouTuber, tak potom. Takže teď jsem to spíš tak jako zkusil. Ale číslo to dělalo hezky, takže já myslím, že kdybych to dělal, tak to má nějaký čísla, ale prostě časově to nedávám. Taky mě bavil ten Clash hodně, takže jsem na to udělal ty zprávy z Bizáru, ale ten Clash už mě teď moc nebaví, protože mi to přijde, že to už jako... Extrém. Vleče se to. Ne, to extrém to bylo vždycky. Víš, já vím, ale že už je to jako, je to 7. série a je to de facto furt to samé. Je tam tiskovka, tam po sobě něco hází, nadávají si. Já myslím, že vrchol byla 6 fakt, jako to bylo fakt nejlepší. Mě už mrzí, že vlastně každá... Soukupa nebo žraloka s babou to bylo minulý rok. To bylo teda před... To byl s Randysem, žralok s Randysem. To byl jak tam upad a odnesli ho na těch nosítkách, ne? Jo. Ne, to byl v 7, jak upad. Ne. Tadeáš byl v 7. Jo, to bylo teď. No tak v 6 byl žralok, ne? No žralok s Randysem. No. A tam to bylo podle mě vrchol, protože tam byl ten Benda s těma 3 Chávez, to bylo dobrý, bylo to vtipný, že jo. Ale bylo tam hodně nějakých překvapivých zápasů, víš, jakože tam byl ten Icko, myslím, s tím, že se tam boxovali jakoby v tom thajském boxu, s tím Bertanem. To bylo, že všichni fandili tomu jednomu a vyhrál to ten druhý. Pak tam byl ten Král Pablo, taky vlastně porazil toho Corleoneho, že to nikdo nečekal. Takový jako, to bylo pěkně prostě, to mělo zvraty, byla to bitva. I když samozřejmě některý za 20 sekund, já bych byl taky za 20 sekund na zemi, možná za 3. Ale pak ta 7 už byla taková, víš, jako Soukup, dobrý, jako, koho zajímá kurva Soukup, jako. Já jsem s ním dělal, to není zajímavý člověk. Já mu nepřeju nic zlého, ale prostě to není jako žádná celebrita, prostě to je jako magnát, který měl peníze a měl televizi. Už ji nemá. Proč ne? Teď už ji nemá, no. No mě spíš vadí to, že vlastně ty tiskovky toho Clashe vlastně probíhají tak, že po každý už se tam napadají a že už to není o tom, no, jako dřív to bylo jenom někdy, tak to bylo fajn, že jako jo, a teď něco přijde a přišlo, ale teď to přijde po každý. Jako každý ty 2 dvojice, nebo je to moc. Je to furt stejný, navíc vem si tu cílovku, kdo se na to kouká. No, to jsou prostě kluci 12, 20. Možná i menší, ty. A teď jestli vidí a vlastně ten televizní formát, nebo ten formát jako toho, že to je televizní nebo internetový pořad, tak vlastně to jejich chování tak jako normalizuje, že jo? No, to je taky špatné. Takže my si potom ve škole hrajou na Clash of the Stars, takže se tam jako všichni se ve škole prali, že jo? Tak my jsme si hráli na wrestling, no. Jasně, ale nebylo to brutální, jo? Jako nerozuměli jsme tomu jazyku, takže jsme nevěděli, že tam na sebe třeba řvou taky jakoby takový věci, že jo. My jsme prostě si říkali, jo, to Hulk Hogan prostě. No to se chtěl říct Hulk Hogan, jako nesmrtelná legenda, že jo. Tak je to bizárno, zase na druhou stranu člověk to musí tak... Ale furt jim jakoby fandím, protože mě to je sympatický, něco takový jako freak show tady chybělo. Ten freak show. No ten Les je velice sympatický, ale teď, když s ním vidím rozhovory, on je jako dobře mrštnej had, tyhle. On to jako umí, to je hodně dobrý ten, jak se mu říká, speaker je ten druhý, ale jako mluvčí, protože on na všechno ti odpoví, ten by mohl být politik, on ti na všechno odpoví tak, že ti vlastně odpoví, ale nic ti neřekne. A nikoho vlastně nemůže, jakoby, jo, oni řeknou, Tadeáš tohle udělal a on řekne, jo, to bylo prostě takhle, se to stalo, no, Tadeáš za to musí mít rukávy na rukou a tak, no. A víš, jako prostě úplně to hodí, jako fakt je dobrý, jo. Tak vybudovali něco víc, co tady nemá budovy, no, takže ono jako... Takže zprávy z Bizáru. Takže tam jsem to zatím ukončil, protože vlastně já nemůžu o tom mluvit, když mi to připadá debilní. Jo. Já jsem to o tom mluvil, když mě to bavilo. No protože to je to, s čím se stýkávám já jako v moderní žurnalistice, že vlastně místo toho, aby tě novinář informoval o tom, co se stalo, tak on ti tam dává svůj názor na tu věc. Přesně tak. No. Jo, to je poslední dobou je to hrozně, že každý žurnalista ti dává svůj názor. On ti neřekne, kde byl, co si dozvěděl, ale řekne ti, co si o tom myslí. Já myslím, že to je ta doba těch sociálních sítí, že prostě už se i ty mediální jakoby domy chovají jako sociální sítě, že prostě to je jakoby názor někoho, někdo to tam pak komentuje. No ale to pak nejde ta nezávislá žurnalistika, že jo? No.
Ale taková je doba, no. Už jsme prostě... Ne, já bych na ti nemával rukou. Ale OK, takže nějaká budoucnost. Ptám se, protože máš projekt Medovo Rodeo nebo Rodeo Mad Barbecue, což je zajímavý v tom vlastně, že ty si tam jako děláš recesi z těch gastropořadů, nebo máš jako takovou kostru, že jo, že prostě máš tam několik interpretů, porotu a vaříte tam a u toho je spousta humoru plus jako zábavný prostředí a takový ty příběhy, jakože. Tak ono, tady jsme se prostě, nebo já jsem se inspiroval Mr. Beastem, že jo, protože ten dělá sami ty challenge a tak, ale jako samozřejmě nemám takový peníze a ani schopnosti, abych mohl dělat taky obrovský videa. Ale říkal jsem si, jak to nasadit na ten náš koncept, jako, takže jsem si udělal jakože takovou soutěž o vaření. Tady ty první 3 díly byly jako skriptovaný, prostě bylo to jako my jsme tam měli akorát, že jsme pak jako vybírali toho vítěze podle toho, co nám bylo sympatický, ale jinak jako bylo dopředu daný, nevím, tohle se stane, tomu dej tohle papričku, to bylo jako připravený. A vlastně to mělo jakoby být o tom, že umělá inteligence, že ho nastupuje, takže vymyslí jako recepty, do toho přijde šílený zachy a dá ti papričku nebo něco, jasně. A no, takže to byl ten první díl, zase jako nějak udělal hodně těch nájezdů, že střihy, prostě rychlý, lepší kamera, než my používáme, takže jsme si půjčovali kameru. A dobrý první díl, jako si myslím, že se povedl, pak jsme chtěli na to navázat, že jako úplně půjdeme od vaření, ale budeme spíš jako žrát, že uděláme žrací soutěž. Ta dvojka se za mě moc nepovedla. Jednička super, že nový nápad, Elan, že jo, bomba. Dvojka to s tím jídlem tam, jak Honzín prostě ochutná ten koláč bez rukou, to jsem říká, to už, to ne. To už takový bizár. Jako koukněte se na to, ale no a třetí si viděl, jo. Ten Halloween, no vidíš. Tam byla chilita, no. Halloween tam byla, chili tam byla. No. Jo, tak ten jsem taky viděl. A ten si myslím, že už byl zase podobný tomu prvnímu, jako, že tam bylo, jako to bylo vlastně. No ale to chceme udělat jakoby něco mezi tím prvním a jakoby trošku to zjednodušit, takže jako bude to maličko nový, protože my bychom se chtěli jakoby nedělat tam ty poroty a tak, ale spíš udělat umělá inteligence, vybere recept a teď se s ním nějak poper. A udělat to na místě, ne jakože scénářem, já jsem to vyjížděl, že z té umělé inteligence dopředu. Ne, prostě tam na místě to uděláme. Vymyslíme no, jako... tak tam budeš limitovaný ingrediencema, ne? No, tak on je tam kousek Albert, takže... takže bude jako zrychlený záběr, jak naběhnou do Albertu. No, když to Albert zaplatí, tak okay. Jinak to bude bez záběru. Ozvěte se. No, takže to bude také zjednodušení. Budou se dělat asi 3 díly, jsme domluvení. A měli by zase vyjít někdy na podzim. Předtím to vycházelo už od srpna, protože já jsem jako minulý rok chtěl úplně skončit už, protože mi to fakt jako nebavilo. Jako rodeo nebo vůbec kanál? Celkově Mad Barbecue, protože vlastně nic nemělo čísla, jo, furt to bylo takový plácání, neměl jsem nápady, takže jsem takový vyhořelej docela už, jako, že udělal jsem nějaký video, který mi přišlo, že je dobrý a ono potom dobrý nebylo, nemělo to čísla a furt dokola, takže vlastně jsem řekl, hele, úplně to, buď to skončím, anebo to úplně přestavím. Takže jsem jako udělal tohle rodeo. A myslel jsem, že už vůbec nikdy vařit nebudu na tom kanále, ale pak člověk se jako trošičku uklidní z těch depresí. A teď jsem rád, že... Ale jako přehodnotil jsem to, protože předtím jsem prostě dělal opravdu nějakou jednu surovinu, něco jsem udělal a nebylo to vůbec komplexní, jako by nemělo to příběh, že ty videa. Prostě bylo tam něco vařím, něco tam matlám a vždycky to nějak dopadne. A teď se snažím opravdu, aby to video bylo, dělám svíčkovou, tak vám chci říct, tu jsem jet tady, bylo to super. Dělala jí moje babička, tohle a teďka si to uděláme celý komplet, knedlík, svíčkovou, prostě všechno. Jo, a nebo děláme ty sendviče, jo, nebo burgery, tak ukážeme prostě všechny možný burgery, řekneme tenhle ten je z tohohle filmu, tenhle žral Elvis Presley. Takže jakoby teď se snažím do toho dávat prostě takovýhle příběh a mám tam vlastně víc žrádel většinou, takže myslím, že to lidi baví taky, no, že už teďka pochopili, že to není prostě recept, ale jakoby může se z toho inspirovat, může si to uvařit, ale důležitý je spíš ten příběh a ta show, no. Takže tohle to je do budoucna určitě se bude dělat, takhle ty videa, co se týče vařících. No chtěl bych dělat tu farmu. Takže i nějaký jako zemědělský projekt. No, jako protože to jídlo někde že vzniká, no, tak aby ti lidi viděli, jako, že to je práce taky. Pro některý to berou dotace jenom na to, ale jsou tu i farmáři, co pracují. Takže jsme se domluvili, ale je to časově náročný, no, tak jako chtěli bychom udělat, že prostě ořem pole, já nevím, sklízíme něco a jsme tam vlastně po ruce tomu majiteli a on nám bude že, říkat, jaký jsme blbci, protože nám to nepůjde, ale tak to bude ta sranda, ale hlavně jako se to naučit, no. Že já jsem chtěl dřív mít farmu, jako mi se to líbí. Takže z farmy na vidličku. Tak.
Já se to jmenoval Medovo farma. Medovo farma. Jako Clarkson. No Clarkson jsem koukal, protože si říká, koukej se na Clarksonovo farmu, co je na Amazonu. To říká, nevěřil jsem svým očím. To je super, ne? Že to je zase rozpočet úplně jiný. No ale on mu to potom spočítal, ne? Říká, takže si vydělal 12 liber za celý rok. No, oni ještě přijdou nějaký dotace, ale plus minus 12 liber si vydělal za rok. Je to těžký, no. Hrozný mořoviny, jako jestli máš Amazon, koukni se na to. Je to dobrý, no, je to dobrý. Ještě jsem taky neviděl všechno, neviděl jsem asi 2 díly, ale... Si koupil traktor Lamborghini, ne? A jede si koupit jako vojetej pluh. A ten chasník, co tam má kruci, říká, to nezapojíš. No to jasný. Říká, jak to? No to je německý. To nezapojíš, prostě, to je Němec, to si jeď koupit do Německa. Prostě. A proč máš takový velký traktor? Půlku první série se ptají, proč máš takový velký traktor, aby mu pak se ptá účetní přiznala, že mu to všichni tiše závidí, že má takhle velký traktor. Se mu jako vysmívají, máš velký traktor, jsi blázen, nepotřebuješ, že nakonec to byla jenom prostě závis těch lidí. No, takže. Je to tak, no. Ale to je prostě, tohle by mě taky bavilo. Jako za mě se musí ten YouTube vždycky nějak vyvíjet. Jo? Máš nějakou komunitu, která je na něco zvyklá, ale to prostě omrzí, když budeš dělat furt to samý. No a nový diváky prostě musíš získat přes nové věci, protože ty starý děláš furt dokola a vidíš, že to jakoby nepřitahuje. Jo, přitahuje to vždycky nějakého jako publikum, ale ne nějaký obří. Takže tohle určitě chci jakoby směřovat k tomu dělat jako nový a nový věci, no. Takže teďka furt je to teda spojený se žrádlem, Mad Barbecue, jsem všechno, co nebylo žrádlo, odstranil, dřív jsem tam dával i věci, které se netýkaly jídla, ale to prostě je blbost, jo, to je opravdu, už je to zajetý algoritmem, jakože to je food kanál, takže prostě vyhledávají to lidi na to žrádlo. No a nejvíc pracovat na tom, aby lidi pochopili, že prostě to není o tom, že já dělám video recepty, ale že dělám prostě show. Což se mi daří, si myslím, v poslední době a zaplať pámu za to, no. Takže už je méně takového toho hejtu, jakože tyhle guláš, máme vždycky guláš dáme, tak je mi to jedno, víš co, to je jako mám těch gulášů už 10, vole, tak se podívej na jiný recept. takže tak. No a samozřejmě čím víc budu moct být jenom na tom YouTube a nevěnovat se dalším činnostem, abych si viděl peníze, tak tím víc do toho budu moct investovat času a víc nápadů a tak dále, no a realizovat složitější věci. Pak si nosím v hlavě ten film, no tak uvidíme, jestli to někdy jako nějakým způsobem dotáhnu, já jako nic neslibuju, prostě teď je důležité napsat scénář, já si teď jenom fakt píšu jako bodově, jako co mě jako se líbí, to můžu jenom prozradit, že to je jako zajímavý, protože taky to vychází z toho, že teď to VR a umělá inteligence, ale je to o vyšetřovatelích, který jakoby se vyslýchají prostě, je to trošku jako Inception třeba, že se to jako dalo připodobnit, že vyslýchají prostě týpka, co unes nějaký děti a oni je hledají ty děti. A on jim nechce říct, že samozřejmě kde jsou, prostě, ale jde o život. Takže mu vlezou do hlavy. Takže mu vlezou do hlavy, no, ale v té hlavě jsou věci, ty vole. Takže jakoby tam prostě jsou v různých světech vlastně jako ocitají a jsou tam vlastně jakoby 4 vyšetřovatelé, že jeden s ním furt mluví jenom jako psycholog a druhý je právě v té hlavě a tam jakoby potřebuje od toho psychologické informace, aby se dostal do další úrovně toho myšlení. No a zase tam taky zjišťuje, že to není tak jednostranný s tím člověkem, že to není jenom zlo, ale že tam jakoby něco je víc, jako no. Takže to mě baví, teď si s tím jako hraju, tak to jako si to píšu. Je to trošku složitý, že jo, aby jsem se v tom nezamotal, takže si to musím napsat pořádně, no. Ale já jsem se na casting, když tak. No, to je jasný, Budeš na toho vyšetřovatele. No, doufám, že jo. Potřeba hodně policajtů. Já doufám, že jo. Hodně policajtů. Ale ne kompars, to říkal rovnou. Kompars nám nebude, na to nemáme peníze. No. Takhle my nemáme peníze ani na ty herce, takže. Tak zadarmo, dobrý, beru. No, tak dostane guláš, ne? Tak. Řekneme to pak ukáže Mirkovi z VPAčka, třeba nás zadotuje. Může to je jediný, kdo nás může zadotovat, já nikoho jiného neznám. Tady Petře, vytáhneš nějaký drobáček a do toho ještě tady krásný film, já budu hrát, až budeme spokojený. A bude ten guláš k tomu? To je to nejmenší, co si můžeme udělat. Dobře. Ale to není všechno. Spoluvidíš se i na podcastu televize ZAK a ten se jmenuje? Co pa se tu děje? Spolupracuješ tam teda s šéfredaktorkou Lenkou Prokšovou a moderátorem Jonášem Novotným. O čem to je? Hele, to je takový prostě vlastně kecání, no, jako o aktualitách. Prostě my jsme si takhle povídali v redakci, že jo, vždycky o něčem, co se stalo. A řekli jsme si, hele, nám to vlastně se líbilo si takhle povídat před kamerou, no, takže jsme si to začali točit. Ale teďka je to tak, že já tam už jako nejsem pokaždý, protože oni si zvou hosty různý a vlastně se snaží jakoby i s těma politikama tady lokálníma se bavit takhle na té přátelské úrovni, což je náročný, vůbec jim to nezávidím, protože prostě ty politici jako se neumí odosobnit od té svojí, nebo ani asi nemůžou od té svojí role.
takže jsou furt v té roli, ale je to těžký, že? A ty si s nimi chceš pojít jako kámoš. Ale musím teda říct, že se mi líbilo, když měli tady biskupa, to bylo super, to si myslím, že je hezký díl. Pokud jste neviděli, tak se podívejte, protože je to zase jiný národ. Jako nejsem věřící člověk, ale mám ty věci rád, když to někdo umí o tom hezky povídat, tak si to rád vyslechnu a prostě je to inspirativní člověk, tady plzeňský biskup, takže určitě jako stojí za to se na to podívat. A pokud máte rádi tradice jako Vánoce, Velikonoce a tak je dobrý trošku o tom něco vědět, jo? Protože ono to souvisí s tou vírou. No, by nám je nezakázali. Aby nám je zakázali, no. A takže to se mi líbilo. A pak tam musím říct, že i ten Knotek byl zajímavý, protože tam byl ten hokej, že jo, takže byla trošku ta euforie z toho hokeje, takže se trošičku odvázal, když povídal právě o tom hokeji. Jako jinak to samozřejmě bylo dost politický, ale hele, prostě čím se to bude zvětšovat, tak třeba tím víc se ty lidi jako odbourají a zjistí, že můžou být někdy taky lidma, no, že nemusí furt být politici. Ale ono to je těžké, já vím, že oni zase mají taky jakoby nějaké svoje povinnosti v té straně a tak dále, takže jako zase si nemůžou prostě říkat, co chtějí. Hosti jako budou čistě jenom politicky, že to bude jako politický, nebo je asi to ne, asi by měli být společensky, jako i z gastra třeba tam, já vím, že se plánovalo, že se bude dělat něco o gastru, to mělo by právě na ty Velikonoce, si myslím. Jako hasič nějaký třeba, nebo víš, jako tady mluvčí hasičů, nebo takovýhle ty zajímavý, jako. Hele, jako za mě třeba baví nejvíc sledovat, když je třeba u kulatýho stolu, teď tam byl ten exorcista, nebo když tam byl ten vyjednavač policejní. Mě baví jakoby sledovat vlastně lidi, co dělají nějakou práci, o který já se moc nemůžu dozvědět. Což taky souvisí s filmem, protože já jsem se dostal díky filmu na místa, kam se normálně nepodíváš. Jsem byl v Márnici, byl jsem v zavřeném kostele, byl jsem v kostele v místech, kam nemůžeš normálně, tady v Plzeňském a tak. A to mě na tom baví, takže já rád poznávám ty příběhy jakoby těch lidí a těch profesí. Takže já na to koukám nejradši, než na nějakého herce, jako to jsou super, že jo, inspirativní. Jsou všude, ví se o nich téměř všechno. Znáš to. Hlavně v každém filmu hraje někoho jiného, ne? Takže vlastně nevíš, co vlastně je zač. A fakt se podívám spíš jenom, že mě to zajímá kvůli, že jsem viděl nějaký film a třeba o tom povídá, jo. Ale jako, že bych se díval, jak chodí k tomu dětkovi nebo ke Krausovi furt dokola, to mě nezajímá, jo. Ale když tam přijde právě takhle řezník, že jo, František Šána, to se rád podívám prostě, no. Takže tohle mě baví. A to bych chtěl dokázat tady s tím podcastem, ale prostě v té regionální úrovni. Ale já fakt stojím spíš jakoby za tím trošku, tady vlastně s tím studiem jsem jakoby vlastně na tom dělal a takhle jakoby se snažím pracovat na těchto těch věcech. Tam to bliká nějak ta kamera, doufám, že se nám nevypne. A tak no, takže tohle je takový podcast zatím malinký, ale doufám, že regionálně bude zajímavý pro lidi, protože se tam prostě dozví ty věci jako lidsky. To není prostě takový to. Teď poslední tam máme hodně lidský, takže doufám, že nás nezakážou. To se na co těšit. Taky tam lítá moucha? Ne, nelítá tam asi moucha. No a pak tady vzniká jako s váma taky trošku, že spolupracuju vzdáleně, protože vám pomáhám s těma náhledovkama, fandím a prostě sleduju. Líbí se mi to, že vlastně tady vzniká v Plzni taky něco zajímavého. Protože, hele, moc toho tady není, jako jo, všechno to je Praha a prostě tady v Plzni a vůbec Plzeňský kraj a Karlovarský kraj má hodně zajímavých osobností, si myslím, a nejenom v tom online světě, ale i normálně. A je to škoda, no, tak jako něco dělá Plzeňský deník, ale je to takový uniformovaný, prostě je to takový 90kový trošku. Tak já doufám, že tady se podaří jako udělat to normálně lidsky, tak jak to má být na tom YouTube a že tady se nebudeme hrát na televizi, která má podcast. No protože jakmile to dělá, jak se říká, jako mediální dům, že jo, tak tam už je to o tom, že ti tlačí svůj názor, že to člověka nevyspovídají a nezprostředkujou, ale taky hlavně nad něma stojí nějaký zřejmě editor nebo někdo, kdo to furt tak jako uniformuje, víš, že to je všechno takový stejný. Třeba Blesk, že jo, má zajímavý podcasty, ale prostě všechny jsou stejný, tyhle. Jo, že prostě tady tam sedí holky a povídají krimi, což je taky další věc, že tady vlastně by mohl vznikat hezký krimi, nějaký podcast. A máme tady, že jo, Noční můry v Plzni sídlí, jakoby týpek, co dělá ty Noční můry, což je zajímavý, krásný podcast. Ale jakoby tady třeba máme kriminalisty výborní, kteří jsou známí, že jo, po celé zemi a mohli by tady povídat, dělají přednášky a tak. A myslím si, že to je škoda, že nejsou tady a nepovídají tady, no. Protože to podle mě lidi zajímá, ale nevím, to je můj názor. Jako určitě, to s tím souhlasím, to zajímá velice. Já jsem trošku tím internetem jako pohlcenej, takže já jako už nemám ten nadhled, jo, z toho YouTube. Prostě já všechno vidím hned na YouTube, takže tak, ale doufám, že se to podaří, no, že prostě já myslím, že ta televize, která tady je, má nějakou tradici a jako nějaký jméno, tak prostě potřebuje jako nějaký svěží vítr a dostat se i do dalších prostě jakoby oblastí, no. To je můj názor, ale já jsem jenom člověk jako tady ze spoda, takže to musí rozhodovat ti nahoře. Hele, sledujte určitě všechny projekty, které se dělají tady v Zaku, to je dobrý, takže AP podcast určitě, protože tam budou zajímavé hosté a čekají vás. My jsme se bavili o nějakých věcech, takže já jsem na to zvědavý, těším se.
A mě sledujte taky na YouTube, nemusíte dávat odběr, ale sledujte mě, ať mám hodně sledovanosti. A když dáte odběr, tak budu samozřejmě rád, Mad Barbecue. A hlavně tam nechoďte si pro recepty, spíš pro inspiraci a pro srandu. No a jinak, hlavně se mějte dobře všichni, protože ta doba je divná, ne? Tak musí být nějaká zábava taky. Souhlasím naprosto, takže sledujte, dávejte odběr. Petr je výjimečný host, bylo to super, děkujeme moc. Jo, taky děkuju, bylo to fajn. Je to trochu horko, ale bylo to fajn. Je tu horko. No, a moucha lítá. Teplá Já jsem totiž dělal frajera tady. Tak děkujeme, mějte se. Ahoj. Ahoj.